V České republice se dnes poprvé uskutečnila akce Evropský den nekouření. Zatímco u našich západních sousedů už cigarety vycházejí z módy, v Československu letos kouří o 6% mladých lidí více než loni. Nemoci spojené s kouřením mají u nás každoročně na svědomí 34 000 životů obyvatel v produktivním věku. Přesto se 55% našich mužů a 36% žen neobejde bez pravidelné denní cigarety. Podle Světové zdravotnické organizace 30% všech nádorových onemocnění má souvislost s kouřením. U rakoviny plic je to více než 90%, u onemocnění cév dolních končetin téměř 100%. Samozřejmě i onemocnění srdečních cév má souvislost s kouřením a 25% onemocnění je způsobeno právě tímto kouřením tabáku. Jedním z důvodů této kritické situace je i vpád západních tabákových monopolů na trhy střední a východní Evropy. Ten sebou nese i obrovskou reklamní kampaň, která je však ve vyspělých evropských zemích pod přísnou kontrolou. Československo má sice zákon zakazující propagaci kouření, ale nikoli v tabákových výrobků. Bude tedy na našich zákonodárcích, aby tuto mezeru v legislativě odstranili.